to stávající v centru města již roky nevyhovuje moderním standardům na cestování ve 21. století. Myšlenka přesunu nádraží z nevyhovujícího centra Brna do jiné části města vznikla již na počátku minulého století. Nyní je nejvíce preferovanou variantou vybudování nového hlavního nádraží o 700 metrů jižněji oproti staré budově a rozsáhlému kolejišti. Město Brno, společnost CTP a studenti Fakulty architektury Vysokého učení technického připravili třídenní workshop s podtitulem Urbanistická koncepce jako nový impuls rozvoje moderního města. Úkolem studentů bylo navrhnout funkční podobu nového osobního nádraží u řeky Svratky a hlavně navrhnout i novou městskou čtvrť, která by budoucí nádraží mohla obklopovat. Vážené dámy a pánové, dovolte, abych tímto zahájil workshop, ve kterém se budete zabývat jednou z nejožahavějších otázek budoucnosti našeho města, a to je problém takzvaného jižního centra. Jehož podoba bude do značné míry určena tím, kde bude nové osobní nádraží. Tím, že se o přesunu starého nádraží do nové polohy v Brně desítky let pouze mluví, město velmi strádá. Jsou totiž, aniž by zatím došlo k realizaci projektu, zablokovány obrovské plochy. Město se tak bohužel nerozvíjí do míst, kam by se díky přibývání populace přirozeně rozrůstalo. Je to neuvěřitelné, když se podíváte na mapu města, tak to je nepochopitelné, kam až vlastně to zasahuje. Tam vede železniční trať, tady vede železniční trať a ty tratě byly ještě donedávna, před 20 lety tady spojené taky. To území bylo v podstatě nepřístupné, bylo odříznuté z toho organismu města a teď nejde o nic jiného, než aby se ty čtvrtě od Nových Sadů vlastně po Dorných, po Plotní, aby se spojili. Jde o to vlastně odblokovat ten přirozený růst města v tomhle prostoru. Podstatná tedy informace je ta, že stávající nádraží, tak se zachováním železničního nádraží v této stávající poloze, přísně v této stávající poloze v podstatě nepočítá ani jedna strana, protože je, myslím, objektivně jasné, že poptávka po železniční dopravě ve městě Brně a v Jihomoravském kraji je tak vysoká, že toto nádraží prostě není schopno dostat soudobým požadavkům na železniční dopravu, tak vlastně všechna tato území se uvolní a toto území bude moci být celé využito pro městskou zástavbu, případně pro plochy zeleně nebo pro cokoliv, co si lze představit. Na studenty Fakulty architektury Vysokého učení technického čekala po 3 dny a 3 noci usilovná práce ve výjimečných prostorách 20. patra budovy Tower One. Ta patří k dominantám města Brna. Je to vlastně nejvyšší budova areálu Spielberg Office Centrum. Je to jeden z našich pilotních projektů společnosti CTP. A je to jediná budova s oceněním certifikátu BREEAM Outstanding, což je víceméně vlastně jediná budova mimo UK na světě. Je to mimořádný prostor, protože má vyhlídku na celý centrum města Brna a hlavně na lokalitu, která je předmětem našeho workshopu. Diskutujeme o tom, jak se má utvářet nová městská čtvrť ve vztahu k navrhovanému nádraží, které je součástí odsouhlaseného územního plánu. A studenti zde neřeší problém, jestli nádraží odsunout nebo neodsunout. Studenti řeší téma právě nové městské čtvrti ve vztahu na tepny dopravní a na srdce toho města, aby bylo uživatelsky příjemné, provozně dobré, aby mělo nějaké perspektivy. Podle nás je to velká výzva a bylo by škoda ji nevyslyšet, bylo by škoda se tomu nevěnovat. To z hlediska vztahu studentům nebo z hlediska pedagogického výuky a zároveň si opravdu myslíme, že tady je ještě skrytý potenciál, který chceme objevit, protože si myslíme, že tomu projektu je možné věnovat pozornost v tom smyslu, aby to vsazení nádraží do městské struktury bylo velmi atraktivní a myslíme si, že tady jsou ještě rezervy, na které chceme poukázat, které chceme taky vidět, jak dnešní mladí adepti oboru architektury, jaký na to mají pohled, protože samozřejmě ho mají nezatížení profesí a těmi zkušenostmi a znalostmi, které člověka mnohdy, ta realita člověka mnohdy svazuje.
Na to, že jsme začínali ve čtvrtek ráno v centru města u modelu nové městské čtvrti a nového nádraží, tak teď už uplynulo více jak 48 hodin. Za chvíli se bude blížit finále, to znamená, jak se setmí, tak v 18 hodin bude konečná, bude vyhodnocení, bude za to i nějaká finanční odměna, protože máme sponzory Město Brno a CTP Park. No a po tom více jak dvoudenním maratonu už jsou teď studenti trošku unavení, už začínají být vidět první výsledky práce. Za chvilku, protože se bude blížit odevzdání, to začne finišovat. A tak my se už hrozně těšíme na ty nová řešení. To naše řešení je hodně zabydlené, je tam jeden veliký park, který vlastně celým proplouvá, celým tím územím a který se hlavně napojuje na řeku a na tu zeleň u řeky. Takže my máme hlavně zastavěné území a k němu veliký park. Naším konceptem je jakoby nějaká spojka mezi tím starým nádražím a novým nádražím. Snažili jsme se to rozdělit, jakoby, aby tam nebyl jenom ten bulvár, kde je jakoby hodně té dopravy, ale snažili jsme se i pro pěší tam jakoby navrhnout něco, kudy by se rychle dostali k tomu nádraží, které se vlastně o těch 800 metrů odsune. Výstupem budou pravděpodobně výkresy, které naznačí, jakou si studenti udělali představu o celém tom řešeném území. Budou doplněny nějakými skicami 3D obrázky a samozřejmě i modelem. Stavba nového nádraží by měla být řádově na 20 miliard korun. O náklady by se měly podělit 8 miliardami stát, 4 miliardami kraj a město a zbytek by měl projekt získat z dotace Evropské unie. Financemi však studenti zatíženi nebyli, mohli tak zcela popustit uzdu své fantazii. Náš návrh se zabýval především tím vztahem historického města a toho nového nádraží, přičemž jsme chtěli respektovat propojení pomocí bulváru. Výstavba nového vlakového nádraží má pro příští roky vysokou prioritu v projektech Ministerstva dopravy. I to podporuje odsunutou variantu nádraží u řeky Svratky. Brno se proto rozhodlo tuto variantu nádraží ještě více přiblížit veřejnosti. Spustilo internetové stránky www.nádražíuřeky.cz, kde lze přehledně nalézt, co nové nádraží Brňanům a jeho návštěvníkům přinese. Workshop se studenty a firmou CTP měl pomoci veřejnosti celou plánovanou akci ještě více objasnit. Já jsem nesmírně spokojen, protože nám už často dochází inspirace, pokud jde o ta budoucí uspořádání veřejných prostor, které se budou rozkládat mezi novým nádražím a nynějším nádražím a studenti jsou osoby, které jsou ještě nezatíženy omezeními, které realita přináší a možná takto svými myšlenkami mohou překonat to, co my už překonat schopni nejsme. Šlo o to předvést své myšlenky a myslím si, že se to studentům moc povedlo. Jsme moc rádi, že jsme mohli být součástí celého toho workshopu a opravdu spolupráce, jak příprava té akce a vůbec průběh celé akce, všechno probíhalo naprosto perfektně.